Paťo! Pojď sem. Co mi na to řekneš, jako? Já? Vůbec nic, vole. Jsem úplně v pohodě, protože se počasí spravilo, no. A co dál? Bylo to nečekané, ale chtěné. A dál? A dál. Co dál? Nic dál. A dál? A... Mám kopr, no, co ti mám říct na to, Píťo? A dál? Kopr? Kopr? No, takový jako... Co ti mám říct za kamery? A co je kopr? Ta rostlina. Mám ho v kapse, víš? Kilo moje. Co máš? Říkám, že mám kopr. A ty se ptal, co je kopr. A já jsem říkal, že to je ta rostlina, že ji mám v kapse, ne? Jo? Ale víš, co to znamená kopr? To je zkratka, víš? To je to zkratka. Jo. No? To je, vole, kurevský odpor k práci. No? Já taky dneska nepracuju, vole, tak vidíš. Já jenom plástám. A kdo tady pracuje? A hulím. Kdo tady pracuje? Ty budeš zítra pracovat, budeš uklízet. Ne, pomůžu tam.